No a tady by dneska nová fixa, ale já jsem strašně unavený, protože tohle video točím pozdě večer. Jel jsem jenom na Roblox stránku dát jenom do popisku hru, jakou hraju, nahrávám video na YouTube zrovna a podíváme se na nová fixa, takže se budeme získat. Ja, ale jaká to je, vůbec nevím, to bude nějaká těžká. No a jsme u hard, couch, nic. To je ona, kousek Kenco. No možná na to dojdeme, podíváme se. Jak jako kousek sladkosti. Nemyslí toto? Ahoj. Bo nemyslí na střechu. Já to zkusím všechno projít. Mám také, jo to je, šmar, to je quest, já jsem si myslel, že to je, že to je ona. No tak to asi nebude, tam je ta Crimson, nebo já nevím jak se jmenuje, vidíte ho tady někde. Tady píšou, rada, část o těžké candy, co? Počkej, je tady Candy Marker. Počkej, Candy Cane, ne? Ale nejsem si úplně jistý, že já tam odskáču, protože je to něco nejdřív za sebou. Tak tady je Candy. A je třeba sem? Ne. Tak já nevím, kámo. Kámo, já nevím. Kus Candy, tak nemyslí lízátko, nebo nemyslí třeba lízátko? Já nevím, vole. Není, ne, v lízátku třeba. Co tam je? Tam je něco na vrchu, kámo. Počkej, já se jdu podívat. Možná to je nějak, mně se zdá, že tam něco je, ale spíš to bude nějaká textura jenom. Počkej, kam musím jít tady. To je na té bílé takové, prostě na tom bílém lízátku. To bude asi špatná textura, nebo tam je žebřík, tam byl vždycky žebřík. Počkej, ty myslíš, že to je, že už jsme tady. Tady je žebřík. Jsme tady! Jsme step on... Fight is bad. Jsme step... OK. Jo, počkej, já už tomu rozumím. My musíme, dámy a pánové, být na té kouli. Ta koule se hádám nesmí dotknout toho, len z toho. Jo, tak proto je insane. To je super, počkej. Tohle z toho vole na mě takový hlavolem takhle v noci, tak vy jste dobří teda. No, tak to je fakt super, kámo. Co, ona se zrovna dobře odvalila? Můžu na toto? Nemůžu. Okej. Musíme chodit dopředu a dozadu. Ano, vím, zní to divně, ale musíme chodit dopředu a dozadu. To urovnávat, výborně. Můžeme stoupnout na tu modru. Můžem asi, já si můžem stupnout na modru, už jsem tam byl, vole. A stačí chodit tam a zpátky, jo. A zase to trošku vyrovnávat. Co, necháme to narazit. Tak a teďka to necháme odejít. A nebo můžu udělat takhle, že to odtáhnu. Tak a naskočím na to. To je dobrý, hele. Trošku to potlačím dopředu a je to dobré. Jo, a teďka něco můžu... Jo, můžeme, super. Já zde se trošku odtlačím. Tak. Tak já jsem říkal, že to odtlačím. OK. Uznávám, že to moc není dobrý nápad. Budeme muset odvalit tu kouli tam. Potom odvalit kouli tady. Jo, tak to bude dobrý, no. No to není dobrý, vole. Ten první začátek bude asi nejhorší, hádám. Tam už to možná půjde líp. Ona na tom hard, že tady nejsou stěny. Tak je nejhorší, že to musí prostě balancovat tu kouli. Ono jí stačí pouze prostě dobře pošťuchnout a bude, a jinak to je v pohodě, jo, ale... S tu mojí rovnováhou to není dobrý. Hlavně, že jsem váha ve znamení, vole. Hlavně, že jsem váha ve znamení a dělám tady takového šaška, vole. Skočíme na to. A jdem. Samozřejmě se mi to nepovede, ale... Zatím to pouze zkoušám, jo. A hop, no tak to už nestíhám znovu. Dívej, tak jsem to udělal, jsem šel, tak. A tady jsem naskočil a už to jelo samo. A musíte se držet na tom prostředku. Trošku uhnete sem. A už to prostě jede. Dobré, slezeme. Tak, máme to nastavené.
Já se dám trošku k té zdi. Tak. To se nedal úplně ke zdi, volečky. Já mám nápad. Pošťuchneme a teďka na to sedneme. Dáme do rohu. Teďka stojím pěkně. Čeká nás tahle rovina, ok, jdeme na to. A ona ta koule nejde, nejde, dělá si srandu. Dobré, už jde. Já si myslím, že u těchto rohoch to bude nejhorší. Prostě úrovna, vole. Stůj, běž tam trošku, tak. Dobré, a teďka běž rovně a trošku napravo. A ty zase trošku nalevo. Dobré, dobré, dobré. Dobrý, dobrý, dobrý. Hlavně nechoď tam. Aha. Takže teď už musíme skočit. A já nemůžu vyskočit tady. Tak to je dobře, bože, jestli chápete, víte, co je super. Já se tu kouli navedu teďka sem. Prosím, naveď sem. Tak, děkuji ti moc. Teď už to, devede, teď to bude dobrý, protože teďka už je tady větší prostor. Ok, kámo, a pokud to zvládnu teďka večer, jak je v noci, protože za chvilku bude půlnoc, vole, tak to bude kouzlo, vole, celého života. Teď jsme v bezpečí. Teďka z té koule nesmíme spadnout. Teďka ji dovést k tomu ledu semka. Tak je u kraje, výborně. Jsme tu, výborně. Ona tam je. Ne, nejezdí hlavně dole. Ono se stačí dotlačit už jenom tam. Jsem tu, kámo. Hop. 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 My to máme. Ahoj. Nice. Nevěřím tomu, že jsme to zvládli teďka večer. Bomba. Super, kámo. OK. Teďka můžeme jít na zpátek. Já jsem myslel, jo, ona už zmizla, já jsem myslel, jak jsem tady kajel, že mám vylet po těch provazech, ale dívejte, co by se stalo. Byl bych na začátku. Ale máme, ježišmarja. Tak, chybí nám zase dvě fixy, protože na ty dvě fixy potřebuju lidi. Protože jednu fakt potřebuju lidi a na tu druhou jsem moc hloupý.